Já vám přeji krásný večer u dnešního vysílání, které je na téma Zákon přitažlivosti, chybějící indicie z dokumentu Tajemství. V dnešním vysílání bych chtěla stručně říct, co to Zákon přitažlivosti vlastně je, a rovnou se dostat k tomu jádru problému, to znamená, co většinou opomíníme, pokud s ním začínáme nějakým způsobem vědomě pracovat a pokud chceme náš život zlepšit. Ještě na úvod tohoto vysílání bych chtěla upozornit na to, že pro vás chystám velký webinář, který bude dvouhodinový a bude o zákonu přitažlivosti v takovém komplexním měřítku, kde se dovíte spoustu informací, které se běžně k tomuto tématu neprobírají. Takže kdy tento webinář bude a kde se na něj můžete samozřejmě zdarma přihlásit, se dozvíte v příštím týdnu tady na stránce Detoxikuj život. Takže pokud vás tato problematika zajímá do hloubky nebo pokud se zákonem přitažlivosti třeba teprve začínáte, tak vás srdečně na tento webinář dopředu zvu. Zákon přitažlivosti jako takový lze chápat jako tezi o tom, že prospěšná přesvědčení vědomě, která si vědomě udržujeme, přitahují prospěšné situace a prospěšné věci do našeho života. A stejně tak negativní přesvědčení nebo negativní věci přitahují negativno do našeho života. To je úplně jednoduchá teze, abychom mohli všichni velmi jednoduše pochopit, o čem to je. To znamená, pokud já mám negativní myšlenky, jsem v úzkostech, mám nějaké trápení, mám nějakou bolest, cítím se ponížená, cítím sebelítost a tak dále, tak samozřejmě vyzařuju negativní energii a můj život se bude odvíjet po této linii. Pokud jsem plná radosti a vnímám můj život jako smysluplný a mám plnou hlavu nějaké vize nebo nějakého snu, za kterým prostě vehementně směřuji, tak se mě vyzařuje pozitivní energie a samozřejmě tyto zkušenosti toho pozitivního charakteru potom proudí do mého života. Se zákonem přitažlivosti je to, dá se říct, na první pohled jakoby složité, ale ve chvíli, kdy ho správně dokážete uchopit anebo pochopit, tak zjistíte po té praxi, že je to vlastně úplně jednoduché. Zákon přitažlivosti funguje pořád, to znamená, ať už vy ho užíváte vědomně nebo nevědomně, je to svým způsobem jedno, protože on ve vašem životě už je. Teď jde jenom o to, jestli vy máte chuť si svůj život řídit sami, to znamená vytvářet si ho tak, aby byl podle vašich představ, anebo jestli necháte vaši třeba emocionální rozkolísanost využívat podvědomně zákon přitažlivosti tak, jak se zrovna cítíte. A to může být velmi neprospěšné a pro vás velmi nepříjemné a nebezpečné, protože samozřejmě pokud vy s ním nepracujete vědomně a on přesto funguje, tak ve chvíli, kdy vy jste ve stavu, který je neprospěšný a který vlastně k vám stavuje negativní emoce, tak přesně takové zkušenosti ve vašem životě vytváříte. Málo kdo z lidí, kteří nějakým způsobem se o zákon přitažlivosti začnou zajímat, neviděl dokument Tajemství. V dokumentu Tajemství se to zdá všechno velmi jednoduché, zkrátka si něco pomyslím, že to tak bude a ono to tak bude. Je to tam položeno poměrně jednoduše, proto to oslovilo obrovskou masu lidí a samozřejmě každý počin, který vede k tomu, že se lidé snaží myslet pozitivně, je fajn, ale z mého pohledu tam chybí spousta takových nuancí nebo indicí, které vlastně, pokud o nich nevíte, anebo pokud je neděláte, tak opět ten zákon přitažlivosti pracuje spíš na té vaší nevědomé úrovni. Takže první věc, kterou bych chtěla vypíchnout, je, že pokud chcete, aby vám zákon přitažlivosti fungoval,
tak je opravdu nutné se odhmotnit od toho, co je právě teď. A to je podle mě taková ta nejtěžší kapitola, o které se moc nemluví, ale bez které se nehnete z místa. Když bych to měla říct na nějakém příkladu, abychom vlastně všichni pochopili, jak to myslím nebo jak to je, tak pokud se vám něco v životě ošklivého stane, to znamená, většina lidí hledá zákon přitažlivosti a vlastně články a texty o něm ve chvíli, kdy se cítí špatně, to je logické, tak my většinou ty emoce dobré nemáme. Jo? To znamená, pokud jste čerstvě po rozchodu, nebo pokud vám odešel někdo blízký, nebo pokud vám diagnostikovali vážnější nemoc, nebo pokud prostě v životě o něco přijdete, na čem vám záleží, třeba na zaměstnání, nebo na něčem jiném, na čemkoliv, co se zkrátka neodvíjí podle vašich představ. Tak čím je tato situace pro vás složitější a pro vás těžší a komplikovanější, tím víc samozřejmě máte negativních emocí. To znamená, člověk, který se zákonem přitažlivosti nepracuje roky a dá se říct, že se až tak nezaobírá tím osobním rozvojem, tak v podobné situaci zkrátka se necítí dobře a zdá se mu to úplně logické. A já jsem to i psala v jednom mém článku, pokud jste četli můj blog, tak to víte, vy musíte se naučit tančit na vlastním hrobě. Je to takové moje přirovnání, které ale opravdu ukazuje tu hlavní indicie, díky které spoustě lidem nejde tvořit to, co chtějí. To znamená, co to je tancovat na vlastním hrobě. Pokud vy se cítíte strašně, je vám zlé, nemůžete se na nic soustředit, máte pocity úzkosti, sebelítosti, spadáte lidově řečeno do depky, teď myslím spíš chumel těch pocitů, o kterých se takto lidově vyjadřujeme, tak jakoby vnímáte, že je vám hůř a hůř a většina lidí tento stav nebere jako nic pozitivního. Jenže zákon přitažlivosti v tuto chvíli, protože té energie, té vynaložené energie na tu bolest je příliš, je jí hodně, takže na to reaguje tak, že podobné věci, jako vy v této chvíli cítíte, vám přitahuje do života. A na to pak se tedy navazují další nemilé věci. Nemilé rozhovory s lidmi, nemilé situace, nemilá překvapení ve vašem životě. A vy máte prostě pocit, že váš život se prostě řídí někam do propasti a je úplně strašný. To jsou takové ty stavy, kdy si říkáte, že hůř už jako nemůže být a že vlastně na co sáhnete, to se kazí. Je velmi těžké si přiznat nebo pochopit tady v tu chvíli, že si to vytváříte sami. Opravdu to tak je. Já, když jsem prožívala podobné období, taky bylo velmi těžké, kdo jste četli můj příběh, tak víte, kdo jste ho nečetli, tak ho najdete na webu, nebudu s tím vůbec dneska zdržovat. Chci jenom říct, že když jsem prožívala velmi těžké a složité období a samozřejmě jsem v těchto emocích byla, tak všechny další věci, které se kolem mě děly, byly podobného charakteru a já měla pocit, že se proti mě spiknul celý svět. A tady bych chtěla vypíchnout, je právě důležité začít se zákonem přitažlivosti pracovat vědomně. Tudíž, když je vám úplně nejhůř, když máte pocit, že nemůžete nic, že to je prostě šílený, to, co se vám děje, to, co se vám stalo, to, jak se cítíte, tak přesně v tuto chvíli se musíte začít cítit šťastně. Teď si možná klepete na hlavu, protože já to měla podobně, jako vy, kteří to teď děláte, ale pokud chcete tu situaci co nejrychleji zvrátit, pokud chcete ve svém životě ty věci jako mávnutím proutku změnit, tak první zásadní krok je, že musíte změnit svoje emoční a citové rozpoložení. A vy se musíte v této velmi těžké chvíli, což složité prostě je, dostat do emocí štěstí, lásky plnosti, nadšení, nějaké vize. Na to samozřejmě jsou různé postupy a metody, které budu probírat i na tom webináři, o kterém jsem mluvila na úvod tohoto vysílání.
ale chci říct, že opravdu se to lze naučit a ve chvíli, kdy vy to umíte pomocí těchto metod, jako by dát klíč do zámku, otočit a dostat se do jiného pokoje, já říkám z toho tmavého do toho světlého, tak máte vyhráno, protože okamžitě začínáte s tou silnou energií té bolesti tvořit ale pozitivní věci. Takže pokud máte pocit, že váš život teďko prostě je strašnej, anebo že je prostě takový, jaký ho nechcete, tak máte potenciál ho změnit. Ale musíte se dostat do jiného emočního rozpoložení, i když máte pocit, že to tak necítíte a že to budete hrát. Takže to je hlavní indicie, kvůli které většině lidí nefunguje zákon přitažlivosti na vědomé úrovni. A proto mu nevěří, proto ho zpochybňují, proto mají zkrátka pocit, že to jde jenom někomu, nebo že ho umí pár vyvolených a tak dále. Ne, zákon přitažlivosti funguje pořád a potenciál s ním pracovat máme úplně všichni. Takže ať teďko si o tom myslíte cokoliv, ať teď se ve vašem životě děje cokoliv, tak vy máte v rukou klíč to změnit. Pokud vás zajímá, jak to dělat, pokud opravdu chcete se toto naučit a pokud víte, že na to sami nestačíte, to znamená, že když jste zkrátka v té sebelítosti a v těch špatných emocích a chce se vám brečet a nechce se vám ani vylít z postele, kdy pokud zkrátka víte, že vy sami nezvládnete se jakýmkoliv jiným způsobem emočně naladit na prospěšný stav mysli, tak ještě jednou vás zvu na můj webinář, který proběhne příští týden zdarma a tady na stránce najdete do něj vstup. Takže to je taková hlavní indicie, o které jsem vám chtěla říct, a zároveň vám chci nabídnout i to řešení. Akorát to je opravdu na hodinu a půl, takže si to nechám do toho webináře, z kterého pak vznikne záznam, který dál si můžete zdarma kdykoliv poslechnout. Potom bych vám chtěla říct ještě o takových dvou věcech. Ta první je, že zákon přitažlivosti není Arabelin prsten. Jo? To znamená, není to o tom, že vy se dokážete tedy přeladit, jak teď jsem o tom mluvila, přeladíte tu frekvenci, začnete do vašeho života tou dobrou energií vtahovat ty věci, po kterých toužíte a budete sedět doma na zadku. Tak toto taky nefunguje, protože pokud vy máte tu prospěšnou energii nějakým způsobem zhodnotit a využít, tak je nutné, abyste nějakým způsobem na té linii k těm svým přáním postupovali dopředu. Zákon přitažlivosti vám velmi rychle vtáhne do života situace a lidi, kteří vám s tím pomůžou, ale musíte tomu jít naproti. Není to o tom, že zůstanete stát a koukat. Takže první věc je naučit se okamžitě přetočit tu emocionální rovinu, což se naučíme v tom webináři. A druhým krokem je, abyste měli plán, jak k tomu, po čem toužíte dojít, a začali jakoby na té cestě jít dopředu. Stačí maličko, stačí na procházku, pokud hledáte vztah, stačí nějakým způsobem rozeslat životopisy, pokud hledáte práci, nebo si ho napsat, nebo ho dávat dohromady. Jakýkoliv jakoby krok, který vede k tomu, že ta vaše energie se pohne, vám pomůže k tomu, že ty situace a lidé, kteří vám pomůžou, k vám začnou proudit rychleji. Takže to jsou takové dvě hlavní věci, které budete-li chtít, se velmi rychle můžete naučit, můžete je testovat na maličkostech, abyste věděli potom, že to funguje, protože zase budeme mluvit na webináři o tom, jak se zbavit přílišného chtění a lpění, které ty věci, které k nám jdou, nezastavuje, ale velmi je brzdí, takže pak čekáme příliš dlouho. Ve chvíli, kdy zase čekáme příliš dlouho, tak se zvyšuje energie našich pochybností, protože
čím déle čekáme, tím víc máme pocit nebo se vynořují různé pochybnosti, že se to nestane, že se nám to nevyplní, že to nedokážeme a tak dále. Takže všechno souvisí se vším a já vám na tom webináři ještě předám ke stažení v PDF-ku takový graf, kde máte opravdu všechny souvislosti jasně dané a na vás potom je, jestli budete nebo nebudete chtít s ním pracovat a nějakým způsobem v životě začít zákon přitažlivosti používat zcela vědomně. Takže já pevně věřím, že na ten webinář přijdete. Pokud máte zájem i dostat třeba informaci, napište mi to tady do komentářů, já vám potom sem určitě dám i informaci, kde webinář najdete. A budu se moc těšit na toto podnětné vysílání, kde vám předám opravdu veškeré mé zkušenosti, které se tohoto vesmírného procesu týkají a které mám podložené nejenom v mém životě, těmi různými věcmi, které se mi daří dotáhnout do konce, ale samozřejmě i věcmi, které se daří lidem v mém okolí, pokud mají toto zájem se učit a nějakým způsobem to rozvíjet. Takže moc vám děkuju, že jste dneska přišli na živé vysílání a budu se s tímto tématem na vás moc těšit na avizovaném webináři. Ještě bych vám chtěla říct jednu důležitou věc. Připravuju konečně, jakoby je to takový můj splněný sen, ale připravuji uzavřenou platformu, půjde o klub Detoxikuj život, kde bude mít přístup pouze omezený počet lidí a byla bych moc ráda, kdyby se mi povedlo v tomto klubu, kam budete moct mít za velmi zvýhodněných podmínek, vy ze stránky nebo ze skupiny Detoxikuj život možnost vstoupit, utvořit komunitu lidí, která opravdu to vedení chce, která opravdu na sobě pracuje a která chce mít vlastně prostor, kde může být se mnou v trvalém kontaktu, dočkat se odpovědí na všechny otázky a zároveň čerpat podnětnou energii z té kolektivní vazby. Takže pokud vás to zajímá, také už za pár dní se dozvíte víc. Takže budu moc ráda, pokud přijdete i na živé vysílání zítra, téma se dozvíte za chvíli tady na stránce Detoxikuj život. Já vám přeji krásný večer a budu se těšit jak zítra, tak na avizovaném webináři. Mějte se krásně.